Věřím, že každý z vás ví, že voda není jen jedna a její vlastnosti se mohou lišit. Ale co malé vodní toky? Myslíte si, že voda v nich je stejná po celý rok, anebo se její vlastnosti mohou změnit během pár měsíců? Vážená komise, jmenuji se Anežka Staňková a ráda bych vám představila svoji práci s názvem Vodní tvář Mariánského údolí. Abych vás lépe provedla svojí prezentací, nejprve vám představím její osnovu. Za začátku začnu s cílemi svojí práce, tedy to, co jsem chtěla dokázat. Následovat bude teoretická část, kde vám objasním základní pojmy. Následovat bude metodika, ve které vám řeknu kdy, kde a jak má měření probíhala. Poté bude výsledková část, ve které zjistíte, jak to celé dopadlo. A na závěr vám představím návrh terénního cvičení pro střední školy, které jsem v rámci téhle práce navrhla. Hlavním cílem mojí práce bylo charakterizovat hydrologické vlastnosti toků v oblasti Mariánského údolí a zjistit, jak se vybrané parametry vody budou lišit v závislosti na ročním období a na charakteru krajiny. Mezi dílčí cíle, které mi pomohly naplnit můj hlavní cíl, patřilo charakterizování fyzicko-geografických charakteristik Mariánského údolí, dále změření a porovnání teploty, konduktivity a pH vody a posouzení jejich souvislostí, dále analýza krajinného pokryvu a zjištění, jaké má vliv na již zmíněné parametry vody a v neposlední řadě také návrh terénního cvičení zaměřené na hydrologické poměry pro střední školy. Všechny mé cíle se mi podařilo naplnit a díky tomu jsem získala ucelený pohled na změny vlastností vod v Mariánském údolí na přelomu 2 ročních období. Voda je základem života a nedílnou součástí většiny ekosystémů. Přestože se jedná o chemicky jednoduchou látku, její vlastnosti ovlivňují nejen přírodu, ale i lidskou společnost. V Mariánském údolí, které je součástí Moravského krasu, se podílí nejen na formování krajiny, ale také na udržení ekologické rovnováhy, která je pro tuto oblast typická. A také právě proto jsem si vybrala vodu jako hlavní téma svého zkoumání. Zaměřila jsem se především na povrchové vody, jako jsou rybníky, potoky a říčky, které bývají často ovlivněny sezónními změnami a srážkami. Na vybraných tocích jsem se zaměřila na 3 klíčové faktory. A to na konduktivitu vody, neboli vodivost vody, která závisí na množství rozpuštěných minerálů a solí, dále na pH vody, které určuje její kyselost anebo zásaditost, a také na teplotu vody, na které závisí například hustota vody. Mé měření probíhalo v Mariánském údolí, které jsem si vybrala pro jeho dobrou dostupnost a díky jeho vhodným podmínkám pro provedení mého měření. Měření probíhalo tedy v povodí říčky a na jejich přítocích, jako je Mokerský a Bahenecký potok. Stanovila jsem si 15 různých stanovišť, které byly od sebe vzdálené přibližně 500 metrů a měřila jsem na nich tedy ty již 3 zmíněné parametry, a to je teplota, konduktivita a pH vody. Měření probíhalo konduktometrem a pH metrem, přičemž jsem dbala na přesnost měření tím, že jsem mezi jednotlivými vzorky přístroje omývala destilovanou vodou. Měřila jsem tedy 2krát na přelomu podzimu a zimy. První měření proběhlo 6. října 2024 po výrazných srážkách, které způsobily i velké povodně, a mé druhé měření proběhlo 1. prosince 2024 za stabilního počasí bez nějakých výrazných srážek. A teď už se dostáváme k výsledkům mého měření a hypotézám, které jsem si stanovila po nastudování literatury a také po provedení měření. Jako první hypotézu jsem stanovila,
že konduktivita vody bude vyšší v místech, kde voda protéká otevřenou krajinou v porovnání s lesním prostředím. Tato hypotéza byla potvrzena a jak můžeme vidět, tak například na Mokerském potoku, který protéká otevřenou krajinou, byla konduktivita nejvyšší a tady pod grafem je pod číslem 15. Naopak na rybníku Hornek, který se nachází v čistě lesním prostředí, pod číslem tady 10, byla konduktivita naměřená nejnižší. Jako druhou hypotézu jsem si stanovila, že konduktivita bude vyšší na místech, které se nacházejí za přítoky, které mohou přinášet větší množství rozpuštěných látek. Tahle hypotéza se opět potvrdila a důkazem je toho například tady bod 4, což je přítok říčky, který byl pod vlivem pole, který se nacházel v jeho blízkosti, tudíž mohl přinášet větší množství rozpuštěných látek a navíc byl i zanesen organickým materiálem a měl tedy vyšší konduktivitu než zbytek říčky. Jako třetí hypotézu jsem si stanovila, že pH bude vyšší v teplejších měsících než v chladnějších a očekávám v zimě okyselení vody. Tahle hypotéza byla též potvrzena a jak můžeme z grafu vidět, tak opravdu v teplejším měsíci říjen bylo pH vyšší než v měsíci prosinec. V říjnu bylo pH vody ovlivněno nejvíc právě těmi velkými srážkami, které spláchly zásadité půdy z okolních svahů dolů do vody, zatímco v prosinci tady tyhle srážky chyběly. Navíc již ubývalo slunečního záření, tudíž ve vodě probíhalo méně fotosyntézy a zůstávalo v ní totiž potom více oxidu uhličitého, ze kterého se mohla tvořit kyselina uhličitá a ta mohla způsobit okyselení vody. Musím ovšem podotknout, že ať už výsledky v naměřených hodnotou konduktivity, tak u pH nebyly nějak drastické, což ovšem bylo očekávané, jelikož se Mariánské údolí nachází v CHKO Moravský kras. A jako čtvrtou hypotézu jsem si stanovila, že mezi konduktivitou a pH nebude žádná přímá souvislost. Tahle hypotéza se mi též potvrdila, navíc odborná literatura žádnou přímou souvislost neuvádí a tudíž můžeme říct, že vyšší konduktivita nemusí automaticky znamenat nižší pH. A jako pátou, a tedy poslední hypotézu, jsem stanovila, že teplota vody bude ovlivněná sezónními změnami a v zimě budu očekávat její pokles. Tahle hypotéza byla tedy též potvrzena a u teploty vody jsem se zaměřila i na rozdíl mezi tekoucími a stojatými vodami. Stojatých vod, tedy stanovišť, na kterých jsem měřila stojaté vody, byly 4 a na tekoucích 11 a musím říct, že v těch tekoucích bylo i o několik stupňů voda chladnější než u těch stojatých vod. A tím se dostáváme k terénnímu cvičení pro střední školy zaměřené na hydrologické poměry, které jsem v rámci téhle práce navrhla. A rozhodla jsem se tak, jelikož terénní cvičení je nedílnou součástí výuky biologie a geografie, jelikož propojuje teorii s praxí a studenti se tak mohou lépe vzdělávat. Navíc přímý kontakt s přírodou v nich prohlubuje vztah k životnímu prostředí a naučí se pracovat i s nějakými přístroji. Konkrétně v tomhle cvičení si studenti vyzkouší i práci s mobilními aplikacemi, jako jsou Plant.net a Mapy.cz. A já doufám, že jsem vám odpověděla na otázku, zda se vlastnosti vody mohou změnit i v malých tocích během pár měsíců. Ale jedno má voda stejné po celém světě, a to, že je mokrá až na dno. A mně už teď nezbývá nic jiného, než vám poděkovat za pozornost. A mé velké díky patří především vedoucí mojí práce, paní doktorce Veronice Korvasové, za její pomoc a odborné vedení.